Dámy a pánové, chlapci a děvčata, moji milí samurajové, kudy běží zajíc je zpět na vašich přijímačích, ať už teď živě na YouTube Fight Club News, a nebo z jakéhokoliv možného záznamu na podcastových platformách Apple či Spotify. Pořád jsme ještě nedostali smlouvu jako Joe Rogan, ke kterému jsem byl jednou přirovnán, což je fantastické. Bohužel, jakože finančně těch miliard pár, co dali jemu, to se nám asi nepovede, to znamená, že jsme na všech platformách, nikoliv věk, pouze na Spotify. No, co nás dnes čeká a nemine, je poměrně jasná záležitost. Nemůžeme se nevěnovat samozřejmě tomu, co se stalo včera, a to je Slavia v Lize mistrů. A pak se nemůžeme nevěnovat tomu, co se stalo o víkendu, takže to je další kolo, po kterém Sparta zůstává jediným týmem, který ještě nestratil body. No a samozřejmě se podíváme taky dopředu, to znamená na Plzeň s naším dnešním hostem, a to nejenom v lize, ale také v té potenciálně evropské lize a na ostatní týmy. Tož, pojďme na to. Tradiční kamarád na druhé straně, Jan Podry Podroužek. Nazdar. Ahoj všem, čau. Tak, líbí se ti program? Líbí, protože jiný ani být nemohl. No, mohl. Pastrňák třeba dostal strašně moc hlasů a jako jediný vlastně jako byl skoro 100%. To je pravda. Ale to, tomu ty nerozumíš, víš, vůbec, ok. Já člověče, musím ti říct, že se jako v týře orientuju jako asi ve španělský vsi, no. Asi to... jako v Baníku. No, asi tak, asi tak. No, pozor, i to je téma, samozřejmě, chlapci zlatý zabrali, předvedená hra, ale výsledek dobrý, 3-0, to jsme dlouho neviděli doma na Bazalech, nic. No, na Bazalech jsme dlouho neviděli nic a taky neuvidíme. Nevadí, pojďme na to, dneska na to nemáme 2,25 hodiny, dneska na to máme 1:30 max. Jo. Řekni proč. Protože já nevím, jestli je to nutný jako ještě takhle hlásit. Nechám to na ženě, ale ano, bylo to bláznivých posledních 72 hodin a přiznám se, že třeba ze včerejšího zápasu chlapče zlatá, jsem toho teda rozhodně moc neviděl. Jo? No, něco málo jsem viděl na vlastní oči, přerušovaně. Pak jsem slyšel nějakou tu reportážičku v rádiu, jo? Když mě vyhodili, a pak přišel primář a už jsem vole se k tomu nedostal. Nicméně znám výsledek, 0-0, a první otázka tady musí znít na mimo jiné tedy tohoto člověka, kterým pro ty z vás, kteří nevíte, kdo je Jan Podroužek, je šéf fotbalové sekce deníku Sport. Tak první otázka bude znít, mimochodem tohle titulek, bude to šichta, skončilo to 0-0, a já se ptám, je Slavie blíž či dál účasti v Lize mistrů po včerejšku? Myslím si, že po včerejšku není dál, určitě není dál. Jestli je blíž, já bych řekl, a v tomhle konkrétním případě to není vůbec žádný klišé, prostě je to fakt 50 na 50. Ty týmy jsou si strašně podobný, typologicky, je to fakt hrozně vyrovnaný. Byť to utkání by hodnotil tak, že blíž k tomu vítězství byl Midtjylland. Midtjylland. Oni tam říkají hluboké U, jsem slyšel. Midtjylland. A jsem to je jedno. Zkrátka, myslíš, že opilí Dánové byli blíž kvůli té velké šanci, co zachránil Kolář, a dali jste mu osmičku za to? No, kvůli zhruba třem šancím bych řekl, až možná. Já to neviděl celý, takže máme jenom útržky. No, jedna byla taková náznaková, kdy vlastně po přímáku Dreyera Kaba ten balon nespracoval, a to by byl sám před Kolářem, nemával se offside nic. Druhá to už byla hlavička po přímáku, to výborný zákrok Ondry Koláře. No a třetí, to byla trochu štěstí, smůla dohromady, kdy vlastně se to od Davida Zimy odrazilo na slavistickou bránu a trefilo to Ondru Koláře. To mohl být taky klidně gol. No, vzhledem k tomu, jak říkám, že z toho moc nemám, tak nemůžu jako klást úplně nejchytřejší dotazy. To znamená, co mě zajímá, je hodně, včetně tvého článku úterního, se řešily auty. Tak jak moc z toho Dánové získali, nebo jak moc velký strašák to byl, který se nenaplnil? Dobrý téma.
Takhle, ono by se to asi nemělo demonizovat úplně, ty standardní situace. Což se stalo? Jako, takhle, myslím si, že to dneska je jako výborná pomůcka do hry. To je takový to, jak se bavíme o tom, že už všichni jsou vyspělí a všichni toho hodně umějí a taktika je propracovaná v podstatě u každého týmu. A pak hledáš každý drobný detail, kterým by si z té hře ještě mohl pomoct. A k tomu přesně tyhle ty auty, když je takhle propracováváš jako ten Midtjylland, anebo třeba Liverpool a tak dál, tak ti to opravdu pomáhá. Pomáhá ti to třeba kromě toho, že z toho můžeš střelit gól, když to dobře hážeš do vápna a tak dál, teď ono to má různou trajektorii, kterou oni taky zkoumají na různou dálku, tak ti to pomáhá třeba i v držení míče. A pokud ty týmy na tom jsou závislí nebo takto staví vlastní strategii, to je třeba taková ta guardiolovská pravda, že jo, kdy vlastně, když máš balón, tak nemůžeš dostat branku. Jo, to je jako velice chytrá věta, vlastně, která je 100% pravdivá, ale je to tak, jako to nemyslím nějak posměšně, naopak, jako to je velice. Takhle, kluci z Teplic minimálně v posledním kole by s tebou úplně nesouhlasili, jo? Vole, Mareček, ten si to nemyslí. To jako, samozřejmě. Jo, jsou týmy, který, když mají balón, vole, tak jsou v totálním ohrožení. Takže pozor na to, vole, na tuhle fotbalovou pravdu. Na tohle fotbalový zákony vůbec nepamatuju. Vůbec nepamatuju, na Marečka. No. Si dal málo pramene asi, vole, když byl hromádě. Nicméně, abychom se vrátili k těm autům, tak myslím si, že to utkání se Sláví ukázalo, že skutečně k držení míče to Midtjyllandu jako pomáhá, evidentně, protože na balonu byli fakt silní, byli silnější než Slávia. Nicméně, že by si z toho vypracovali vyloženou šanci, to se konkrétně v tomto případě nestalo. Myslím si, že Slávia, kromě těch dvou přímých kopů, ale to byly přímý kopy, Midtjylland z těch standardních situací do ničeho až tak nepustila. Samozřejmě i ty dvě varování, ty dvě šance mohly stačit na to, aby Midtjylland vyhrál. To jo, to jo. OK. Nějaký překvapení v základní sestavě. Petr Olajinka byl na začátku, co jsem viděl v prvních 15 minutách, jakože velmi aktivní, pak už nevím. A nějaké překvapení pro tebe? Určitě složení stoperský dvojice David Hovorka, David Zima. Myslel jsem, že v tom utkání bude hrát Ondra Kůdela. To se nestalo. Nastoupili vlastně tihle ty dva vedle sebe. Já jsem pochopil z předzápasové tiskovky s Jindrou Trpišovským, že tím, že on tam říkal, že je potřeba nějakého skokana, který bude vyndávat ty balony z vlastní 16 po těch standardkách, tak by mohlo být ukázáno na Davida Hovorku, který sice je prcek celkem oproti nám dvou, ale je to skvělý skokan, skvělý hlavičkář a myslím, že to v tom zápase i prokázal. Tak to jsem pochopil, že ten hrát bude, ale myslel jsem, že bude hrát vedle Ondry Kůdely. Nakonec se ukázalo, že tam šlo zase o nějakou výškovou převahu, kdy ten David Zima je větší o hlavu než Ondra Kůdela skoro, tak se rozhodl pro Davida Zimu. Spousta lidí tady připomíná ještě nějakou potenciální čtvrtou šanci. Jan Michálek, co ta akce 2-1, kdy to zachránil? Ano, ano, taky. Ale takhle, to neberu, že to byla úplně šance, že by se šlo do zakončení, ale je pravda, že, ale myslím, že to zachraňoval Honza Bořil, ale teda, ne Vláďa Coufal. OK, to asi nejdůležitý. A to znamená, že Slávia vlastně jako by neměla nic z toho výčtu, co tak jako poslouchám. Měla výbornou příležitost po akci právě Petra Olajinky, to bylo nějak kolem 15. 20. minuty, se nepletu, a to je celkem jedno, kdy se protáhnul kolem Andersona a dával pod sebe ten balón. To jsem viděl, na televizi. Tam to Honza Bořil jako špatně utáhl, nebo respektive dával to do prostředka. Tak je to z 20 metrů, vole, přes 6 lidí střílal. Jako. Přesně to tak, zase. Přesně tak. Není to klasická ložená šance, ale byla to dobrá nadějná pozice. Jo, je to hezky rozhodně nabitý do nohy, vole, ale pořád z 20 metrů. No. No tak, hele, Zdeněk Svoboda, jestli pamatuješ, dával za Spartu Barceloně doma na Letný nádherný gol placírou asi z 25 metrů. Jo, to, kdo tenkrát chytal, jestli to byl Zubizareta, nebo kdo, už si nepamatuju vůbec. A ten jenom koukal. Antony Zubizareta. To je velký. Už si nepamatuju. To bylo skvělý jméno, už jenom samou sobě říkat Zubizareta, vole, to chceš Zubizareta jako komentátor. Petar Musa nic. Jakoby. Ale Standatecel taky ne. Standatecel taky ne. A Laco Takáč si zahrál? Yes, šel tam. Tak jako samozřejmě zase je to typologie zápasu, kdy ty hraješ, je potřeba říct. Slávě se v podstatě poměřila s manšaftem, který je velmi podobný samotný Slávy. Jo? Fyzicky. Jo? Tou náročností a tak dál. Čili je to takový jako pohled do vlastního zrcadla, nebo pohled do zrcadla, no, sebe samotného skoro,
tomhle tom dvojutkání, aspoň z mého pohledu, a myslím si, že i leckteří aktéři to potvrzovali po tom utkání. A když se vrátíme k tomu střídání Laca Takáče, tak toto potvrzuje, protože ty dostáváš do hry vlastně fyzicky nabušený hráče, jo, tak aby si byl soubojový, protože ten soupeř soubojový je a ty potřebuješ vyhrávat souboje. Je to podstata fotbalu. Myslím, že ve druhém zápase se Dánům bude hrát trochu hůř. Tím, že jsme nedostali gól, se výhoda trochu překlopí na naši stranu. Ale potřebujeme podat lepší výkon, hlavně do ofenzivy. Musíme více podržet balón na útočné půlce, jinak jsme se dostávali pod tlak. Jsou slova JT after the match. Yes. Výhoda se překlopí na naši stranu, je zajímavý. Pro nás dobře, že jsme neinkasovali. To je takový bonus, dokonce řekl. Příjemně ostrý hodnocení, že doma neinkasuje, že bonus. Ale asi jako reálný zhodnocení toho zápasu. Jo, nicméně, dobře, tohle je reálné zhodnocení. Je to skutečný obrázek Slávie pro vlastně tu úroveň, kterou má, že to je jako na úrovni tady dobře organizovaného moneyball fotbalového družstva a nic víc? Je to, řekl bych takhle, já bych to dokonce ještě zmenšil, je to fakt obrázek přímo tohodlen z toho dvojzápasu, kdy proti sobě skutečně nastupují dva nesmírně organizované manšafty. Dokonce dneska jsem mluvil s Jirkou Krejčím, dával jsem to jako do zítřejšího článku, který vyjde právě, kde se to nějak rozebírá, co může zafungovat v tom odvetném zápase a tak dál. A on řekl super věc, jsem si vůbec na tribuně nevšimnul, ale jak na to koukal v telce, Jirka Krejčí, když ta bývalý ligový obránce Slovácka, Jablonce, Jihlavy, že jo, nějaký 260 ligových startů, odchovanec Sparty, tak jenom on říká, hele, všimni si, tam na sebe v jednom momentě se Trpišovský s Pedersenem, s trenérem Midtjyllandu, na sebe usmáli při tom zápase. Jo? A to je fakt takový gesto toho, že oni oba dva vědí, o co jde, jak k tomu přistupují. Oba dva to úplně dokonale chápou, že tam jde o úplně nicotnou chybu, která to celý rozhodne. Jo? Fakt uděláš jednu úplnou blbost a zřejmě už to nepůjde vrátit zpátky. A ten zápas takhle doběhne, protože jak říkám znova, fakt tam jde o obrovskou organizaci a i proto to ten Jindra Trpišovský říkal po tom zápase, zaplať pánbu, že jsme neinkasovali. V tu chvíli, řeknu třeba od nějaký druhý poloviny prvního poločasu a pak během celého druhého poločasu, Slávia zjistila, že se k ničemu moc asi nedostane, že to bude hodně, hodně těžký a ten Midtjylland začal jako víc a víc zlobit, jo. A bylo opravdu v tu chvíli, proto jsem to i říkal na začátku, v tu chvíli začal být ten Midtjylland daleko nebezpečnější a měl blíž k té výhře. A najednou zjistí, že ono těch 0-0 doma není až zas tak nevýhodný výsledek. Naopak, je to pořád celkem slibný, protože jak se tady bavíme o tom, o té strašné jako nianci, o té malinkaté chybě, tak tam může přijít ve prospěch Slávie venku v Dánsku a ten zápas to může rozhodnout. A jako pak se to bude strašně těžko otáčet tomu domácímu manšaftu. Byl to i můj tip, mimochodem, že to bude 0-0 a že se bude rozhodovat gólama na hřišti soupeře. Tak ne. Ok, to by ty 0-0 jdou, posledně jsi říkal 0-0 Opava a Budějky a dopadlo to tak. Jsi takový jako kazič toho pěkného fotbalu, kvůli tobě nepodají góly. Ale třeba mě překvapil Baník, jako tam jsem typoval kříž. No, ale tak to jsem já věděl od začátku, že ty samozřejmě jsi nalazený vyloženě jako do protivky, vole. To nejsem, ale to mě vůbec nepodsouvají, vole. Slavia Praha, Midtjylland, tady jsem dostal, nebo našel Tomáš Marek, 24, sadil 30 tisíc na postup za 1,75, odvážný to chlapec, a 1,75 na postup, dal bys to teď ještě, jestli to tak na typ sportu pořád visí tenhle ten kurzíček? Na postup Slávky. Koho bys dal? Na postup Slávky samozřejmě. To bylo před zápasem samozřejmě. Teď to asi bude poněkud vyšší kurzík. Ale mně se potvrdilo v tomhle tom prvním zápase. To jsou Andry. Tyhle ty zápasy jsou takzvaný Andry, jakože tam se jde prostě do mínus gólu. Jako, jo, teď si vybereš tu hladinu, já bych si vybral asi 2,5, protože ta má vyšší kurz než třeba těch 3,5 a šel bych prostě pod to podlejzat, jakože maximum 2 vstřelený góly zápase. Myslím si, že to bude platit i v tom venkovním. Jo, nešel bych po tom postupu, asi, protože tam si myslím, že to se strašně těžko předpokládá. Jako fakt hrozně těžko, když je to takhle vyrovnaný.
A tady no tam se předpokládají ožraný nechty, vole, i na nohou, že? No, přesně. Jo. To budeš chlustat tyhle po celým obyváku, vole, celý večer. 30. Krásný. No nic, no tak jako víc si k tomu moc jako neřeknem. K téhletý účasti budeme držet palce. Kromě toho, že by ještě poslední otázka, že by Slavia neudělala Ligu mistrů, což je jako 400 milionů, který nedostaneš, tak jak velký mínus je to z toho, co jsi utratil? Nemělo by to být zásadní mínus, tak jak mám zprávy, tak mám mít Slavia na tenhle ten ročník, na tuhle sezónu, peníze více méně nějak vyřešený a ještě stále jí zůstává prostor, jak si v případě nutnosti pomoct, to znamená třeba i nějakým prodejem hráčů, pořád se uvažuje o tom, že by Lukáš Masopust ještě mohl odejít do West Hamu, pořád ještě, to se bude ještě hodně probírat, ale... Do 5. října je to okno? Do 5. října. Jo, okay. No a co se týče toho, no já si myslím, že ono, kdyby, přímě řečeno úplně, kdyby to měl být nějaký drtivý zásek, nepostup do Ligy mistrů, tak Slávy nemůžeme nazvat jinak než bláznama. Že? Jako přece si nemůžeš stavět rozpočet na to, že postoupíš do Ligy mistrů za těch okolností. A ještě jedna věc, oni když nepostoupí, tak jdou přímo do ligy... Jo, Evropské. Do Evropské ligy, ano, přímo. Do skupiny. Jo, a což je příjem zhruba kolem 80 milionů jednorázovej. Ano. To je jistota. Což je velký rozdíl, ale... No, nějaká nápastička jako nikotinová to je. Aby Jarda mohl trochu vyždychat. To máš. Místo 480, vole. Máš... Nalep si to na tu pazoru. Ale to máš pryč, v režii Slávy to máš pryč za necelý 2 měsíce. No, tak samozřejmě, když říkám, vole, to je jenom takový... Se nadechneš, ale hned ti daj ten sáček zpátky přes palici, vole. zase v tom samým hajzlu, v jakým zbyl, no nic, no. Tak jo, tak Jarouši, vole, držíme palcáty samozřejmě, se šípky, vole, co si budem, to Liga mistrů pro nás všechny velká zábava. No ale, když jsme u poháru, tak tady máme ještě jednoho pohárového zástupce, jo? Tento týden, to je ta Plzeň? Yes. A zítra, na to tady má... Zítra, ty vole, počkej. Na to tady mám jinýho odborníka. To je Radek Špriňar. Nazdár. Čau, kluci, krásně se posloucháte. Děkujeme, Radku. Špriňar je takové pivní jméno. Víš, to je jako, že když jdeš na Špilec, nebo pod Špilas, nebo... Já mám pocit, že to je takový hrad, kde je pivovar, vole. Víš? Ale rozumím tomu, já jsem z Hradce Králové a tam mám oblíbenou hospodu a ta se jmenuje Hrad, jo. Takže zrovna v pátek se tam chystám a moc se na to těším. Ještě jsem jenom říct, že to, že kdybych věděl, jako, že tady v tom úžasném tvým pořadu budu dneska, tak jsem skočil do Plzně k paní Limperské do kadeřnictví a nechal jsem se tam trošku upravit, jo. Takže se omlouvám, že jsem zarostl. No tak samozřejmě téma Limberský to hned jako skoro můžeme začít. Jinak Radku, dej nám takový veskratce rychlý svoje CVčko, ať diváci vědí, co nás od tebe čeká. Pracuji v deníku Sport, tady pod úžasným šéfem Honzou Podrouškem. Přesně tak. No a jsem tam asi 4. rokem a dělám hlavně Plzeň a Nároďák a Patrika Šika monitoruju a tak dále. A takový ty menší týmy prostě, no. No, takový ty vyloženě regionální. Krásný, Plznička. Nebo takhle, dám ti šanci ve dvou větách nám sdělit tvůj názor samozřejmě na včerejší Slávy a hned po tobě budu chtít, kdo postoupí taky. Mně se přiznám, že se mě hrozně líbil Mitulen, teď nevím, jestli to vyslovu správně, ale doufám, že jo, snad mě kolega Karel Hering nevynadá. Ale mně se hrozně právě Mitulen líbil se mě strašně ten jejich přechod do útoku, to bylo naprosto úžasný, ty jejich breaky po ztrátě míče Slávy byly fakt super a myslím si, že Slávie měla jako fakt velkou kliku, že ten zápas dohrála do výsledku 0-0. No, každopádně Slávie už několikrát ukázala v evropských pohárech, že venku je silná, tak já věřím a přeju i
Jardovi Tvrdíkovi, aby Slávě postoupil. Bylo by to fajn pro celé Česká. Od srdce jim to přejeme asi všichni. Jo? Mimo jiný je to náplň pořadu ve svým vlastně světě, nás to taky živí nějakým způsobem. Ať už jakože emočně, anebo finančně. Takže to jim vlastně, to já vždycky říkám, hele, ostatním klukům v MMA, vole, který říkají Carlos je čurák, já říkám, hele, samozřejmě je to, může to být tvůj názor, ale tenhle čurák, vole, zvýšil tvoji výplatu krát dvě třeba. Jo? Tak trošičku úcty. Jo? A vlastně, a i když Slávii nemáš rád, a chápu, my třeba Baníkovci jsme na to jako speciálně vysazení, vole, že dokážeme to hejtit jako až za roh, vole, a hlavně, ať prohrávají v poháru zmrdí, vole, tak tady já takový nejsem, tak říkám, ať vyhrajou všichni český zástupci, že jo, ať je trošku, ať ty prachy se posílají dál. Takže to fandíme, to je jasný, ale seš o tom opravdu, jakože když bys měl vytáhnout svůj litr z peněženky těžce vydělaný v Deníku Sport, tak ho dáš spíš na sešivky, než na Mičulem? Ne, dám ho na Mičulem. A je to tady, vole! Po tom, co jsem včera viděl, mě jako obrovský překvapili a jako i se na ten zápas hrozně těším příští týden, ale jako vidím tam jako víc šancí pro Dány, no. Tak to cítím, no. Prostě. OK. Zabalíme Slávy v Lize mistrů, pojďme na UEFU, kde máme koho? Plzeň, Liberec a ještě tam někdo svítí? Případně Slávy, když tam spadne a to je celý? Sparta už tam přímo je, základní skupina. Sparta už tam přímo je, na tu čekáme, jasně, Jablonec nám v Dunajské středě to nezvládnul, to už jsme řešili a tím pádem Plznička. Tak co Plzeň vlastně, jako s kým hraje, jak, co od toho čekat? Ty to připravuješ, jestli se nepletu, do zítřejší novin, tak dej nám nějaký tease. Dneska jsem se tím zrovna zabýval, tisková konference s Adrianem Gulou, s Honzou Kupicem, takže Plzeň je po té velké katastrofě Falkmáru, kde vlastně vypadli z Ligy mistrů velmi smolně a velmi to poznamenalo vlastně v těch dalších dnech, kdy dostala velkou pecku v Liberci, že jo, 4-1, všichni to máme v paměti. No pak se trošku dali dokupy po té reprezentační přestávce a teď na Bohemce v sobotu vypadali velmi dobře a hlavně tam je taky ten faktor toho domácího prostředí, více nebude hrát s fanouškama, budou tribuny prázdný, ale Plzeň vlastně pod Adriánem Gulou má 10 vítězství v řadě v domácím prostředí, ještě tam pod ním nestratila ani bod, takže si myslím, že to prostředí zná a já si myslím, že Dány porazí, že postoupí do playoff Evropské ligy. To je můj typ a jsem o tom, jako teď mi se s ně ptal, jestli ten litr dám a na Plzeň, tak ho tam opravdu dám. A jakože to bude easy nebo těžký zápas? To já si myslím dokonce, že to bude easy. Fakt jsem o tom přesvědčený. Já si myslím, že to, že navíc Plzeň umí proti těmhle týmům zahrát. Senderiske bude hrát s pětiobráncovým systémem a Plzeň se do těchto soupeřů umí dostat takovou svojí kombinací a variabilností a tak jako předpokládám, že je rozeberu. Já si myslím, že to bude nějakých 2-0 po poločase a čau, nazdar. Krásný. Tady Michal Bukovský, tradiční posluchač. Jinak Sundorijské porazilo Midtjylland 2-0. Úplně marný nebudou. No, nebudou úplně marný, ale přeci jenom je to 11. tým loňského ročníku dánské ligy. Nepatří úplně i jako historicky mezi tu špičku Dánska a prostě ta kvalita Plzně jako se tam projeví a říkám, jako to domácí prostředí víc sebe hra bez fanoušků, tak prostě to dá i v pohodě. Podry sdílí stejnou? Oni musí, no tak jako musí, je ve sportu trošku blbý dost často, ale Podry, ty máš stejnou víru a přesvědčení, řekněme, jako mistr Radek? Jo, jako z předpokladu nějaký bych dával na Viktorku Plzeň taky, no, určitě, v tomhle případě, jo, samozřejmě, je tam jeden strašák takový ještě z dřívejška a to jsou ty Antwerpy, se kterýma vypadla Viktorka pod Pavlem Vrbou ještě, to si pamatujeme si ten záběr, tu fotku, jak tam byl na té střídačce, z toho zděšen a krvácel, ještě se praštil do hlavy, jo. Což se vůbec nedivím, protože to tehdy byl obrovský šok, ale já souhlasím s tím, že je Viktorka Plzeň favorit a že by to zvládnout měla, jo, ale,
ale je to zase, je to na jeden zápas, je to pěkný hnus, no, tady si pojďme říct, že to dělá hodně jako. No. A když vyhraje, tak už je základní skupině. Yep. Ne, ještě bude hrát jeden zápas, postoupila vlastně by do playoff té Evropské ligy, nebo té kvalifikace Evropské ligy, takže by musela ještě zvládnout příští ten ve čtvrtek jeden zápas a tam by narazila na vítěze zápasu mezi Berševou a Motorvelem. Jestli to říkám správně. Madrvel, ne? Madrvel. Madrvel jsme viděli s někým, ne? Už tady? Ne. Myslím, že ne. Tak proč to mám v hlavě? Proč já znám Madrvel? No, hrál tam nějaký Čech? No, není tam nějaký zápasník MMA? Ne, to není. Počkej, tam hrál nějaký Čech určitě, nebo něco takového. Ne, Češi hráli, ve Skotsku hráli Češi akorát v Hearts, v Celticu byli snad Češi. Celticu, no. V Aberdeenu možná byli taky, myslím. To je nějaký důvod, proč to znám. A Berševa, to je Izrael. Izrael. Je Spartička, ne, tam hrála s Berševou, myslím, v základní skupině Evropské ligy, tam dvě na podklady. No, OK. A tam je favorit kdo? Madrvel nebo Berševa? Nebo je to... No tak to bych, tam bych litr nedával, jako tam bych to asi nechal bez typu. OK. Tak jo, Plzeň má 1.36 na typ sportu, na vítězství, což je taková, jakože asi... OK, hratelná věc. No, pojďme, tak držíme jim v palce, to je jasný, ale jsme tady hlavně jako kvůli lize. Tohle byla, pane Podroužek, prosím vás, můžete se podívat. Kobra, vole, už řádí. Jo? Co se rozčiluješ zase? Konečně tam nebyl nějaký trošku vydechlejší Spartan, už se starý, vole. Ahoj, Davide. Ale, vole, sympaťák, co to hned rozbil. Rozumíš? Viděl jsi to, jak tam vlítnul? Chceš k tomu něco říct? Chceš se kát? Ne, chci k tomu říct to. No klidně se budu kát, kdyby bylo proč. Já ti k tomu řeknu tohle. Když jsme se o tom tady posledně bavili před týdnem, tak jsme se přece na všem jednoznačně shodli, akorát já byl jediná příčetná osoba tady v tomhle pořadu, která prostě je vždycky jako opatrná na ty prachy, rozumíš? Jako? Já bych prostě vždycky řešil i to B, i tu ekonomiku. To bylo jediný, co jsem k tomu jako měl za sebe. Jo. A co říkám teďka... Já psychologický rozbor, jestli ty nejsi trošku zpátečník. Nejsem zpátečník, jsem, vole, jako... Ale poslouchej, viděl jsi... Dokonce, tady dneska... Počkej, já to tady mám, ty vole. Jak máte ty naddopisy čtenářů, což mimochodem, to fakt vždycky vyberete někoho, kdo vám napíše, nebo to je jakože... Jak to probíhá, tohle ty? Těch čtyř... Ano, to jsou pravidelní dopisovatelé. Jo. Ondrášek, to byl rozdíl. Říká Kovy 52, podnikatel Souhlas. Plzeň. Dole. Souhlas. Viděl jsi, jak tam vlítnul a trknul ten balón z 13 metrů? Takhle v lize nikdo nehlavičkuje, ti chci říct. Já jsem nepochyboval o tom, že on toto prokáže v těch zápasech. Radku, tak. Co ty na to? Viděl jsi tu naši minulou debatu? Neviděl. Dobře. Ale co se týče k Ondráškovi, tak já jsem mu taky jako strašně věřil, že tý Plzni dovede pomoct a myslím si, že to nebude otázka jenom jednoho zápasu, ale že prostě on takhle pojede celou dobu. No. Plzeň prostě takovýhle hráče potřebovala. Ona působila tak jako hrozně studeně. Mně přišla i pod Adriánem Gulou, že to nebyl tým, který by měl v sobě nějak moc emocí. A když už, tak spíš negativní a Zdeněk Ondrášek je právě úplně pravý opak. No. Je to jako Ondrášek rovná se živel. Přesně tak. My jsme měli zásadní nesouhlas mezi mnou, jak já říkám, Lojzou Šátkem, to už mu zůstane, vole, a já zase nesmím ani na ten plzeňský stadion, to je strašný, já se nedostanu na fotbal už nikam. A mezi tady Podrym, já stál na straně Lojzy a říkám, vole, dobře jsi udělal, srdíčko, koupit jsi ho měl a to jsou ty prachy, které tě můžou, když nic jiného, tak tě tam můžou posunout. Bez něj by to bylo úplně zavřený. A Podry říká, když tam netrkne tu palici, vole, a nenasadí ho do té Evropské ligy, tak je to utracených 16 zbytečně, i kdyby dal 30 v lize, vole, tak to v životě se nevrátí. A rozumíš, to není jenom 16, to je utracených zbytečně 16 plus 500 000 asi měsíčně nebo kolik.
No jo, no tak to už jsou takový, jako jenom, že prostě levásky, vole. Radku, jaký je tvůj názor na tenhle náš spor a kam by ses nakonec přiklonil? Já bych se přiklonil, jak ty říkáš, Kojzou Šátkovi. A já jsem to Plzni jako strašně schvaloval, tenhle obchod, protože Ondráškovi je 31 a já si myslím, že klidně 2-3 roky může prostě na této úrovni ještě fungovat a Plzni se vyplatit. A navíc prostě Plzeň má, nebo do toho jeho příchodu, tak měla dva typologicky stejný hráče na hrotu toku a z mýho pohledu prostě ani jeden nesplňuje zatím to, co by prostě Plzeň potřebovala. No. Zatím jako na mě nepůsobí jako hráči, které, jako byl třeba Michal Krmenčí, jako byl třeba Ďuriš, jako byl třeba Bakoš, který prostě tu Plzeň dovedli jako stabilně táhnout a myslím si, že ani Tomáš Chory, ani Jean David Bogel takový nejsou a proto prostě bylo důležitý, že Plzeň se odhodlala. Trošku si myslím, že i se plácla přes kapsu, což nebylo jako v jejím případě obvykle v minulosti a že prostě do toho šla, no, že vysázela peníze na dřevo a že Ondráška koupila. A mě hlavně takovýhle hráči jako strašně baví, no. Já jsem jako hrozně rád, že on přišel do té ligy a zase to trošku oživí a vlastně bude živo a bude živo v Plzni nejenom kvůli rozhodčím a kvůli různým jako spekulacím okolo ní, ale že tam budou mít ty hráče. Samozřejmě je tam pořád David Limberský, ale že tam bude další takovýhle prostě živel, jak jsem říkal. Myslíš, že to konzultovali i s Darthem Vaderem? Romanem Berberem, já teda si přezdívky, vole, furt. No tak já nevím, tak jako třeba jo, tak Roman Berber je pořád na tribuně v Plzni i s Dagmar Damkovou, takže to, jako je možný, že tam nějaký kontakt mezi nimi proběh. Dáša trní mezi růžemi. No, jsem dneska nějaký nabitý. V každém případě ty mu věříš, že to je vlastně jakoby dobrý kup, i kdyby se nepovedla ta základní skupina? Jo, myslím si, že jo. Já si myslím, že oni se do základní skupiny dostanou, jo, takže to jako neřeším, ale myslím, že i kdyby náhodou se to nepovedlo, tak si myslím, že i tak to je dobrý nákup pro Plzeň, že se to prostě v té domácí soutěži hodně projeví a že Ondrášek pomůže Plzni třeba, já nevím, bojovat o titul, jako proč ne? Proč to tak nebude, Podry? Proč se to nevyplatí? Proč to tak jako nebude takový hezký příběh? Ale já se ti přiznám, já rozumím tomu, proč Plzeň do Ondráška šla, protože byl dostupný, dalo se rychle jednat, bylo to prostě udělatelný a on skutečně má vlastnosti, které ta Viktorka využije okamžitě a opravdu jim pomůžou na hřišti. A už to bylo vidět teďka na Bohemce a dost pravděpodobně to bude vidět i teďka proti těm Dánům a třeba v dalším zápase. Tohle to já nespochybnuju. Já nespochybnuju, že ten hráč bude hrát dobře, jo, ale prostě spochybnuju to, že ty dáváš tyto peníze za 31 letýho hráče. Já už bych do této jako řeknu skoro šlamastiky prostě nešel, protože už bych si říkal, ale co já z toho hráče uvidím v budoucnu. Jo, to, že teďka se dostanou do Evropské ligy a vyinkasovali by tedy ten minimálně jednorázový bonus, to by bylo ještě docela dobrý, protože by ti toho hráče nějakým způsobem zaplatilo. Jo. Ale ten náklad ti stále zůstává, pořád ho máš, tím myslím ten plat a tak dál, že jo, ty bonusy, co těm hráčům jsou vypláceny. To je jasný. Promiň, že ti do toho skáču, zase si vem jako toho Adolfa Šátka, jak kouká do té jako poloprázdný pokladny, říká si sakra, jako, co s tím mám dělat, no, tak teď tam vidí jako ty dva útočníci, jak se tam jako na tom hřiště hejbou a nehejbou a říká se, jako něco s tím musím udělat, no tak jako šáhne do té poloprázdný pokladny a vytáhne peníze za Ondráška, tak předpokládá, že ta pokladna se mu zase trošku jako naplní. A to je dobrý bod? To je dobrý bod? Plzeň má poloprázdnou pokladnu? No tak říká se to, no. A kde se rozkutálely ty prachy takhle rychle? Protože oni jako působili jako šetřivý tým z hlediska výdělku. Akcionáři schrábli svoji část?
No tak samozřejmě, že oni jako jsou šetřivý tým a i tak se třeba chovají na tom přestupovém trhu, že nedávají takové částky za hráče jako třeba Slávie nebo Sparta, ale už loni vlastně se nedostali vůbec do základní skupiny jak Ligy mistrů, tak Evropské ligy a byl to pro Plzeň problém. A kdyby jako 2 roky absentovali v evropských pohárech, tak by to mohlo mít další důsledky, jo. Takže navíc... No dobře, ale já ti skočím do řeči, promiň, já ti to vrátím. Když tam jako má dát ti dál, prostě když bychom spočítali ty roky v Lize mistrů a všechny ty příjmy a jejich výdaje, tak tam byl obrovský gap do plusu mezi tím. A kdo si vzal ty prachy? Pan Paclík, jako, že si vyplatí takový peníze, nebo tam jsou jako další majitelé, kteří se jakoby rozdělají a nechají tam jenom určitý bank? Což je úplně normální, protože jsou podnikatelé. Samozřejmě, tak pan Paclík vůbec se netají tím, že chce na fotbale vydělávat, že to pro ně není žádná černá díra, ale že on prostě jednoznačně Plzeň koupil pro to, aby z toho tržil peníze. Jedna věc a druhá věc prostě, že kluby jako mají obrovské náklady, no, jako tak je to spojený s platama, Plzeň investovala hodně do zázemí, do stadionu, jo, takže jako stálo to všechno hromadu peněz a příjmy prostě z Evropy jsou pro tyhle kluby, který ty rozpočty mají šponovaný někde, Plzeň může mít někde, já nevím, 500, 600 milionů korun ročně, tak jsou pro ně evropský poháry prostě strašně důležitý, no. Je to veřejná informace, kolik vydělal pan Paclík na fotbale za poslední roky? No, to si myslím, že rozhodně není. Ne, nedělá nějaký, jakoby, ta jeho firma nějaký přiznání a tak. Nedohledávali jste to, tak se zeptám. Nedohledávali jsme to. Ani nás teda neinformuje, no, o tom. No a totiž Viktorka ani moc jako pravidelně nezveřejňuje ty hospodářské výsledky svoje. Jo. A je to jediný frajer, který je v plusu za poslední roky v Čechách? Ve velmi zajímavým desítkách milionů plusu. Ty, já bych řekl, že možná Ludvík Karol ještě bude v dobrých číslech, jako dlouhodobě. Jo? Liberecký, jo. Tak můžeme si škrtnout Miroslava Peltu, že jo, to víme. Ten jako nepatří do této kategorie úplně. Dan je v plusu, ale ne z fotbalu. Ale tomu nevadí. Ne z deníku spolu. Jo, přesně. OK, pojďme. Ale to byl vtip, to tam nedávejte. A to tam... Tak nic, už je pryč. No, Plzeň. Ještě k tomu Ondráškovi. To musíme dotáhnout, tohle téma. My jsme tady posledně se bavili o tom, jestli dá gol, nedá gol. Byl kurz 3,3, že dá gol. A byl kurz 8, že dá gol hlavou. Sadil to dokonce někdo. A dá gól a Plzeň vyhraje byl 4,82. To znamená, když bychom měli natýzovat dneska, zítra hraju? Zítra. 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 Když bychom měli natýzovat zítřejší zápas, je jasný, že asi bude hrát, to se nedá, jako ho tam nepostavit, že jo, teď. Co, nebo, Radku? Jako osobně si myslím, že bude hrát, že nastoupí v základní sestavě, ale určitě si Adrián Gula jako hraje s myšlenkou, vzhledem k tomu, že Ondrášek ještě není úplně 100% fyzicky připravený a ten zápas teoreticky se může protáhnout do prodloužení, do penált a td. Tak si myslím, že určitě tam je ve hře i to, že nastoupí Jean David Bugel v začátku zápasu a Ondrášek takovým tím entuziasmem a tou prostě živelností, takže by v případě nějakého třeba nerozhodného stavu nebo nedej bože prostě nepříznivého vývoje utkání, tak by tam mohl letět v druhém poločase, aby vydržel až do závěru. No. Takže to je taky určitě varianta, kterou bude Adrián Gula zohledňovat. No. Tak, ale osobně si myslím, že nastoupí od začátku a že tam za sebe třeba těch 70-80 minut, no, že se tam prostě vydá do maxima. Dal bys, a teď otázka na oba, dali byste sázku, že Plzeň vyhraje a Ondrášek dá gol? Hlavou třeba ještě navíc. Já jo. Na ti udělám radost taky. Ne, nemusíš, jako já to Kobrovi pak řeknu, vole, my si tě najdem spolu. Já mu to řeknu klidně sám. Jo. No, ale jakože dobrá sázka, ne? Že velká pravděpodobnost, protože ten frér... Mě teda překvapuje jedna věc. Že jako bookmaker vypíše teda, že Zdeněk Ondrášek dá góla pod nějakým kurzem 3 něco, si říkal?
Nativ Sportu vypíše, že dá, vydrž chviličku, že dá gól na Bohemce 3,3 a že dá gól hlavou 8. A to mě právě překvapuje, že tam je takovejhle skok, protože kurz 8 je bombastický a Zdeněk Ondrášek dá spíš góla hlavou, nebo tak nějak se to očekává. Je to jako minimálně úplně složitý pro něj, jako na rozdíl od toho dát góla nohou. Jo. Jsou typy hráčů, který prostě téměř nehlavičkujou, on je naopak typ hráče, který hlavičkuje i do zdi pomalu. Jako. Prostě, když tam kluci, je kurz 8. Kluci, ale ty bookmakeri, tak ty tomu vůbec nerozuměl, říká to ten. Ty vole, ať mi se přijde, vole, ten frajer z té Fortuny, vole. To kluci na tým sportu, ty tomu rozumějí, vole. Je, Péťa Rada říkala. No, pozor, ale Radku, odkud budou padat góly v tomhle zápase? Že kde je dánský tým zranitelný? Po zemi či ze vzduchu? No, tak vzhledem k tomu, že tam se předpokládá docela jako úporná defenzíva od dánského týmu a že se spíš budou spolíhat na ty rychlé breaky, ale zase na druhou stranu je prostě hodně silná v těch vápnových prostorech a takže já si osobně myslím, že třeba nepadne gol ze standardní situace, na to bych třeba nesázel, ale určitě bych sázel na to, pokud já nevím, jestli vůbec takový sázky jsou vypsaný, že padne gol prostě ze 16, no, protože ať tam bude Ondrášek, ať tam bude Jean-David Bogel, tak to jsou opravdu hráči, který, pro který je tohle taková jejich kancelář. No. Ok, Ondrášek hlavou, jasná věc. Dobře, s kým hraje pak Plzeň o víkendu? Jsem se ještě nepodíval. Plzeň má Brno doma. Plzeň má doma Brno, tak tam je to asi jakože jasný. No tak pokud zvládnou... Pokud zvládnu zítřejší zápas, tak si myslím, že to bude další taková pohodička v domácím prostředí. V podstatě se dá sázet jako pořád Ondrášek, gól, hlava, vole, nazdar, protože ty soupeři... Pokud tam budou vypisovat furt osmičky jako kurzy, no, tak bych to tam valil furt jako každý týden. No, to se dá skvěle vydělávat. No, perfektní. No tak jo, mimochodem, 1000 lidí vsadilo na to, že dá gól. Jenom na typ sportu. Měl důvěru, jsme to natýzovali tady dobře, ať nám lidi začnou posílat nějaký jako ty tantieny, ty vole. My tady rozdáváme perly našim posluchačům. Zvyšuje to jim životní úroveň. Tak. Jo, na rozdíl od Andreje a Mr. Primule. Ten mi zase posral turnaj, ty vole. No, pojďme dál. Takže to je Plzeň. Pojďme se stavit ještě, protože oba dva budete mít přehled o Liberci, Liberec v velké rychlosti. Jak tam cítíte šance? No tak Liberec hlavně řeší nejdřív to, jak bude uschopněn nebo neuschopněn jeho soupeř. Že? CSB, který řeší obrovský rozmach té nákazy koronaviru ve svém manšaftu a dokonce se teďka snaží to přeložit z toho čtvrtka někam na sobotu, nebo něco takového, což je ale samozřejmě... Já jsem měl pocit, že jsem slyšel, ale to je jedno, ale... On tam nějak Liberec totiž hraje ještě ligový zápas, tak samozřejmě tomu se to absolutně líbí. On by to vůbec nechtěl odkládat, pochopitelně, že jo? Ale je na to precedens Slovan Bratislava? Je to precedens? To je trochu... Já nevím, jestli to nazvat, jako, že to je trochu něco jiného. Jako Slovan byl vyloženě... Za Slovanem přišla hygienička, Fajerská, a řekla mu: vy tady máte nakažený tyhle a tyhle, vy končíte, nehrajete. Přiveďte sem jiný hráče, nebo prostě ten zápas nebudete hrát. Jo. To jim bylo tehdy nařízeno. Jako, jo. Tadyhle je vidět, v tomhle případě FCSB, že se to jako stále ještě řeší nějak. Jo. Že vlastně, kdyby FCSB byl na místě Slovanu Bratislava, tak už je mu řečeno, ty už seš jako vajzlu, ty už rád nebudeš. Tak. No. No a FCSB jenom řekněme Rumuni. Rumuni, ano. Který hráli se Spartou? Hrávali taky kdysi svýho času se Spartou a vyrazili je z předkola Evropské ligy, myslím. Takže nelehký jako soupeř pro Liberec, ne? Nelehký, já si vzpomínám, že FCSB hráli, to je 3 roky nazpátek, tak hráli z Plzní a hráli, myslím, bylo to předkolo o Ligu mistrů, Plzeň to tenkrát nezvládla. Myslím, že remizovali v Bukurešti, tam jsem zrovna byl tenkrát na tom zápase, pak doma prohráli, to bylo za Pavla Vrby, no, teď abych nekecal. A každopádně prohráli, nepostoupili,
a přesunuli se tenkrát do Evropské ligy, no, ale oni mají teda docela šílenýho jako majitele, jo, tam je Bekary, se jmenuje, Gigi Bekary, tuším, a to je jako, to je velký kousek, no. Tento tam, jako ten, když oni nehrajou dobře, tak on by klidně vyhodil celý tým, jako, trenéři, jako tam, to pro ně, prostě, to pro něj vůbec, jako, nejsou partneři. Není problém. Jako, brutální člověk. Lonzino Sát Stanču je vyřadil za FC. Ano. Píše. No, vidíš, už tehdy věděl, že chce do Slávy. Taková skrytá jako věc. No, oni na základě toho si ho ty Spartani vzali pak asi o půl roku později, nebo jak dlouho to bylo. A on chtěl do Slávy, oni to nerozpoznali. No počkej, takže ale když se to musí rozhodnout, tenhle ten liberecká věc, protože zítra se má hrát, tak co jako? To se musí rozhodnout během, já nevím, dneška, možná nejpozději ještě to rozhodnou během zítřejšího dopoledne, ale to je absolutně nejpozději, jako. Možná. Okay. Zase já teda dneska jako se přiznám, že jsem jako ponořený dost v té Plzni a poslouchal jsem i pana Primulu v televizi, když zveřejňoval ty opatření a úplně jsem si toho Liberce nevšiml, ale oni tam odletěli, ne? Jo. Do Bukurešti, no, a jako, že by jim zítra řekli, že se nebude hrát a že se to přeloží, jako. No a kdo má to hlavní slovo? Jako hygienik náš, český tady? Ne, to je přece rumunský případ a má to na starosti státní autorita hygienická, tedy hygienik rumunský, v tomto případě asi bukureštský přímo nějaký. A náš hygienik jim tady může dovolit hrát, když přiletěli a jsou všichni nakažení? Ne, oni hrajou tam. Jo, vlastně oni hrajou tam, já jsem idiot. Protože jinak by bylo jednoduché to zavolat Primule a... No, to by to už no vlastně jo, máš pravdu. No a tak v Rumunsku to je jasný, to je ale obrácená verze, že jo? Tam toho hadží po pesku, ty vole, hygienisku, ten řekne, let's go, baby. Ale víš, tak oni... Speciálně si majitelem, vole, tam už stojí frajeři se samopalama namířenýma na palici, vole. To se hraje, kluci, to se pojďte, to běžte na trénink, vole, to se hraje jako na tuty. Co chceš? Typu. To je hotový. No, takže Liberec hraje. No, tak jo. Tak zdravíme pana Hovticha. Ale oni totiž... Oni ty Rumuni nemají jako moc na výběr, protože já skutečně nevím, jak velkou šanci mají na to přeložení toho zápasu. Z hlediska nějaký návaznosti dalšího programu, jo, ligovýho a tak dále, čili právě bych řekl skoro nula. A v tu chvíli oni, kdyby jim to nebylo přeloženo a nemohli hrát, no tak co jim řeknou? Tak je to zkontumováno ve prospěch toho, kdo je zdravější, což je v tuhle chvíli Liberec, jo. No, ale tam jsou asi další nějaké návaznosti, když mají 14 nakažených hráčů, tak kdy ty hráči by se mohli uzdravit. Vlastně příští čtvrtek už se hraje předkolo nebo playoff vlastně Evropské ligy, takže ta termínovka je jako úplně brutální a já tam úplně jako nevidím prostor za prvý, aby se ty hráči mohli uzdravit, jo, aby teda, nevím, jakým způsobem se řeší v Rumunsku karanténa, ale předpokládám, že tam nějaká je. A takže jako nevidím variantu, aby se ten zápas nějakým způsobem jako překládal. Ne, jak říkám, George Primulánu, vole, už tady, jak píše Michal Bukovský, těm klukům nakonec není zas tak špatně, vole. No nic, tak uvidíme, tohle je velká jakože legrace. Vraťme se zpátky do ligy, tím jsme si vyřešili asi poháry. Plzeň jsme si řekli. Tak se vraťme ještě na skok na Slávičku, která, a to tady mám, která mi řekni, proč, a samozřejmě k těm rozhodčím, jo, protože to je jakoby věc, která už je úplně mimo mě. Slávia vede 2-0. Teplicím se zraní dva frajeři, vole. Jistota, že to nemůžou, ne že obrátit, to se nebavíme, ale že by třeba mohli ani srovnat nebo cokoliv. Konec konců jsme je odepsali půl větou, jo, v tomhletom pořadu. A pak přijde, vole, počkej, jak se jmenuje, hned ti to řeknu, Emanuel Marek, Motil Emanuel, přiletí, vole, a dá red card nešťastnému frajerovi z první a VAR mu říká, kolego, prosím tě, ty jsi úplně debil, pojď se na to podívat, vole, dej tam žlutou, smažeme to. A on, ne, vole, já jsem to viděl dobře. Já jako obyčejný fanoušek říkám, jdi do prdela s tím VARem, protože to mělo být na to, že se mám cítit jako líp při tom fotbalu, že je spravedlnost. A ještě se to nepovedlo. A co je vrchol všeho,
ještě nezvlášť pustím ke slovu. Vrchol všeho, že šéf té komise někde říká, vole, v nějakém rozhovoru, to už nevím kde, to už mě úplně jako rozdurdilo. To ti je zajímavý příklad, tady, co se nám stalo o víkendu, to budeme muset poslat na UEFu. To myslím je ta spartianská zase záležitost. To budeme muset poslat na UEFu a zjistit, jak se to řeší. Jak dlouho je ten VAR, a to se stalo poprvé něco jako takového v České republice, my jsme prvňáčci, my jsme ti, kdo to vymysleli teď a budeme se ptát a podle nás se bude řídit celý zbytek světa? Ne, tam je, já tam vidím jako základní pochybení v tom, že VAR vznikl proto, aby se odstraňovaly zjevné chyby z fotbalu. A zjevný, třeba. Co říkal Podry? No, že zjevný, to je potřeba říct, zjevný, jak jsi to říkal. To jsem říkal, zjevný chyby, aby se odstraňovaly z fotbalu. A za mě na Spartě tak to zjevná chyba nebyla. Proto si myslím, že byť můžeme tady řešit, jestli to faul byl nebo nebyl, já bych se taky asi přikláněl k tomu, že to faul byl, tak ale si myslím, že to nebylo tak jednoznačná situace, aby VAR do toho vstoupil. A to si myslím, že prostě je základ problému, a základ problému i řízení VARu v naší soutěži. No. Já si prostě myslím, že my s tím neumíme pracovat. No. To je celá pointa. On to rád řekl dobře. On to řekl fakt dobře, že tam opravdu mají být vymícený takový ty zjevný chyby, který jako úplně rozčilují ty fanoušky. Jo? Že vlastně ty to jako vidíš u té telky, všichni to vidí u té telky, všichni se na tom shodnou a vlastně v tom zápase se tam minde, ten opak se jako stane. A ten VAR přichází právě kvůli tomu, aby tyhle ty jako šílenosti, tyhle ty vraždy, jakoby, aby vyřešil, aby se neděli. A to třeba případ Davida Heidenreicha, který dostal červenou kartu asi ve 20. minutě za stavu 0-2, kdy měl dva kámoše už na maloce, je, jako tam skutečně má přijít VAR a říct tomu Markovi, hele, jako, to je jako úlet, jo, nech toho kluka na hřišti, dej mu třeba žlutou, jo, třeba. Jo, tak do toho má přesně vstoupit, jo. Protože to je takový, to je souboj, oni se drží vlastně navzájem, ten Heidenreich toho musu možná trochu víc, ještě tam křižuje ten Modrášek, nebo kdo tam dobíhal, jo, no, to je opravdu no, jako vražda. On mu řekl, ne, on mu doucha řekl, vole, pojď se na to podívat. No a on si stál za svým. No, já teda tuhle tu informaci, že mu to jako řekli, no jestli to takhle skutečně, já tuhle tu informaci, co ty říkáš, nemám. A jestli to takhle jo. Skutečně bylo, no tak to už je úplně šílený, to už je úplně zvrácený. Ne, ale v tomhle případě tam šlo o něco jiného, ne? On ukázal červenou kartu, rozhodčí, ne? Ano. A vlastně VAR mu to posvětil. Znamená, jako, že VAR do toho nestoupil v tu chvíli. Ano, tak, přesně tak. Ale správně měl, protože to byla zjevná chyba a neměl toho hráče Heidenreicha vyloučit. Protože ale VAR vlastně, potom... vlastně to rozhodnutí ponechal, jaký bylo na hřišti. Ano, protože vlastně další svinstvo je, že sorry, že ti skáču do řeči, že vlastně to, jako ta Slavia teď vypadá, že si to ještě jako pojistila na všech možných jakoby frontách. Víš, jako, že to jsou takový ty spekulace, které vlastně vrhají špatný světlo na ten tým. To je podobný s tou Spartou, jo. Že když se, jako budeme objektivní, tak můžeme diskutovat o té druhé žluté kartě, která podle mě jasná byla, vole. To, co říká ten Rejžek, to je jako jasná druhá žlutá karta. O čem se bavíme? Že nejdřív odpálil míč a pak mu přijede v obě haxny, jako je OK? No to není OK, to je faul jako prase. A on to říká přesně a podle mě to je jasná žlutá a to, že on nejsem fanda, to se o mě ví, ne. Takže prostě to je jako red card. Ale zase, úplně mimo hru a Frejen mu volá, běž se podívat, že se ho tam dotkl a on pískne jako, a má pravdu zase, že on už to pak musel písknout. Ale toho přece nemá volat na to, když se stane něco mimo hru a neovlivnili to situaci. Nebo přesně má? Tak, přesně tak. Tohle je přesně ta situace, už to tady říkal vlastně Radek na začátku. Toto není to zjevné pochybení. O tom, jak jsme se bavili, že sedím u televize a říkám, ty vole, to je vražda, prostě pískej to a on to nepískne. Tohle to není ten případ prostě. Jo? A do tohohle toho vlastně ten VAR vstupovat nemá. Protože ono jako taková pomůcka mnemotechnická je, že už by pak mohl vstupovat pomalu do každého souboje ve vápně ten VAR. Jo? A že to úplně rozmlátíš ten zápas. Je to tak, abych se správně vyjádřil, že teď jsem zapomněl úplně myšlenku. To nevá. Ale řekl to hezky, Tak díš, zase příště. Tak něco naběhlo na počítači a úplně jsem se zastavil. Prvně směšší z komentáře. No, tak příště zase. Nevadí, hezký to bylo. Ale...
No, jako tohle to mi přijde, že to je, víš, ještě jak se to vždycky stane, jak čert se René dukupu, jak se to stane během jednoho kola, ty dvě situace proti sobě. A ty tam sedíš a říkáš si, tak to snad není možný. To přece jako musí někdo jako úmyslně řídit, vole. To prostě jako, a tak tolik náhod, tak buď jsou debilové úplně, vole, ty fréry, co se zavřou do toho auta, asi tam není klima, vole, a ke konci zápasu už jsou tak zborcení, vole, že nevědí, komu volají a co říkají. Nebo já fakt nevím, protože jako ten Zlín, ten Páník, ten musí být nasraný. Druhá červená, OK, nebo druhá žlutá, 100%, vole, já jsem s ním naprosto v pohodě, to byla červená, jo. A všichni, kdo říkají, že jsi mu ji neměl dávat, tak má jenom blbý keci, to byla jasná červená. Horší by bylo, kdyby mu ji nedal, to by dostal spršku úplnou. Ale že mu volá frajer, že se tam jako někdo dotknul Ládi Krejčího, to je jasný ovlivněný zápasu a podradku. Už vím, co jsem chtěl říct, protože UEFA dala jednoznačný pokyn rozhodčím nebo komisi rozhodčích, jakým způsobem k tomu přistupovat. A to je přesně to, jak říká Podry. Pískejte nebo zase vstupujte do těch zápasů pouze v případě jasných vražd. Jo. Ale u nás si to komise rozhodčích trošku posunula a řekla, že vzhledem k českému prostředí, jo, a jak je tady spousta spekulací o těch rozhodčích atd., takže my do toho budeme vstupovat trošku víc, než jako požaduje UEFA. A nastal v tom hrozný guláš. Už se tohle řešilo vlastně v minulý sezóně, kdy nejdřív se nepískalo, nebo nejdřív VAR do toho nestupoval téměř vůbec, pak do toho vstupoval až nadmíru, pak přišla Dáša Damková a řekla, takhle se do toho vstupovat nebude, vstupujete do toho moc, tak do toho vstupujte míň. A to se stalo během podzimu, vlastně třikrát se měnil ten přístup VARu v zápase, jo, což je úplně jako neuvěřitelný. Jo. Má se prostě furt pořád stejná linka a u nás se to furt mění. A nikdo ani pořádně neví, jako na jakém základě. Jo. A teď se do téhle situace dostáváme znovu. Dostali jsme se do situace až takový, že Vilček, místo předseda komise rozhodčí, tak řekne, hele, my to pošleme na UEFA a ať nám řeknou, co je správně. No. Tak jako, jo, já to nechápu. Po třech letech VARu, vole, budeme posílat něco a pojďme si říct, co je správně. Nic, jako na druhou stranu musím říct, že třeba v MMA se tohle prostě jako i taky děje, teď jsme to měli o víkendu, že frajer špatně posoudí koleno na palici, pak se vrátí do zápasu, který už měl odmávat a tak dál. Takže jako mají to někdy ty rozhodčí těžký, ale na druhou stranu jako tady mají opakovaný záběry, spoustu času, vole, není to zlomek vteřiny, sedí u toho frajeři, ať sekají tam jednu chybu za druhou. A normálnímu člověkovi, jako jsem já, nevysvětlíš, že to není úmyslně. Sorry, vole, v 90. minutě na Spartě mi nevysvětlíš, že ten frajer, vole, nezná pravidla, sedí tam, není poučený a neví trošičku, vole, že to je dobře, že to, vole, zavolá. A víš, ten problém, že oni si to dělají úplně sami, tohle. Je to jedna dělají. Pět minut dokonce na Spartě a udělají takovouhle kravinu, která přesně vede takovým přemýšlení. A třeba je to úplně blbě. Třeba oni si fakt řeknou, ježiš, to jsme zvojitili, to jsme neměli dělat, ježiš, teď budeme vypadat jako idioti, že připískáváme Spartě prostě, a ježiš Maria. Jo, ale vole, komu to už pak chceš vysvětlovat? Jako? Jo, prostě je to... Je to pozdě. Ondro, měl si docela jako zajímavou připomínku, která mě jako zaujala, jestli v tom přenosu, nebo v tom přenosovém voze, v tom voze VARu, jestli tam je klimatizace, jo. Což je jako hrozně zajímavý, já jsem po tomhle třeba jako nikdy nepátral a teď docela mě to zajímalo, jestli tam je, protože jako fakt je to třeba může ovlivňovat, pokud tam ta klimatizace není. A teď bude kosa o víkendu, takže jako je velký předpoklad, jako že by to mělo být v té lize v pohodě. Jo, nikdo nevolá, vole, a počkej v zimě. To bude úplně bez VARu, tam budou úplně zamrzlí kuci. No, je to velký problém a Sparta by bez téhle penalty vyhrála nebo ne? Jako pak dala ještě třetího, už se nemusíme bavit, ale jaký je názor váš? Těžko, víš? Těžko, jako tlak tam byl, šance nějaký? Jo, pokračovalo by to obléhání, který probíhalo už v té době poměrně kontinuálně dlouho a je tedy pravděpodobný, že by třeba góla dala, jako, ale to bychom se mohli bavit i o Slávce proti Pardubicím v Jolíčku, kde taky probíhal nějaký kontinuální tlak a taky vlastně bez šancí, ale... Bez šancí, jasně. Ale ta Sparta taky nic moc neměla, tyhle, jako proti tomu Zlínu. Kromě těch gólů. No, Zlín sympatický výkon, nicméně bez bodu kluci, jo, ševcí, vole. No, prostě, nazdar. Takže
Tím máme za sebou vlastně ty největší hrůzostrašné body. Kromě ještě Karlova rozhovoru, to mě potěšilo. Konec byl pro mě hořký. Karle, vole. Pro nás to bylo hořký celý, vole. No. Nefanděl jsi mu, jo? Já nevím, teď jsme se potkali, hezky jsme se pozdravili, já samozřejmě tady to vždycky přeháním, aby to bylo zábavný. Samozřejmě jako vážím si pana Jarolíma, protože ať už to je tak nebo tak, vole, tak něco dosáhnu. A je zajímavý, co se mi na tom líbilo, že uznává, že to asi přeskoušel moc. 52 hráčů tam říká. No. Říká, no, ale podívej se, Masopust, tomu jsme dali šanci my. No, že když si dal šanci 52 lidem, vole, tak je velká pravděpodobnost, že některým z nich se bude dařit, že jo, vole. Netrefit se do Masopusta těch 52, to by bylo umění. Jako. No, no, no. Takže to je takový, jakože malá náplaz na bolístku. Nevím, no, jakože... Já jsem si ten rozhovor jako hrozně z zajímavosti přečet, protože jsem tu éru Karla Jarolíma u národního týmu zažil a nebylo to jako nic moc hezkýho. A vybavuju si i to, když jsem seděl v Rusku, tuším v Rostově na Donu, když tam dostali těch 5-1 a pak vlastně v letadle Roman Berber Karlo Jarolímovi říkal, hele, končíš. A tenkrát on přišel úplně, jako já ho taky takhle, Karla Jarolíma respektuju, aby to nevyznělo nějak blbě, ale a dá se říct, jakože i velmi, ale on přišel tenkrát na tu tiskovou konferenci strašně zlomený, po tom zápase 5-1, ten byl fakt otřesný, nebo 5-0 možná to bylo tenkrát. A no a jako teď tam na těch českých novinářích jako bylo, kdo teda se zeptá, jestli se na to vykašle po téhle porážce, a tak to jako spadlo na mě. Takže ten první dotaz, pane Jarolíme, jako fakt už jako stačilo. A, no a tak on se tam z toho tenkrát kroutil, no ale jako pak, když vedle něj seděl Roman Berber, tak už se nevykroutil, no, v tom letadle. Tam už to nešlo. Měl ho poslat do prdele tehdy, že jo? A měl odejít. Jakože předtím, víš, při tom nasknutí s těma, mimochodem toho provází, možná díky panu Šetrlemu, nevím, celou kariéru, nebo podstatnou část té druhé poloviny kariéry, když to tak řeknu. Zase z toho, co já, a znovu připomínám, můj fandovský pohled, to, co se ke mně donese a tak dál, sedíval jsem taky na kafíčku s některýma reprehráčema a nebyli šťastní z toho. Říkali, vole, daleko důležitější je, kolik mám tuku, když si stoupnu na váhu a co žeru, než jakým způsobem trénujeme. Jo? Říká, ten frajer ještě... To má příhodu i bývalý tiskový mluvčí Slávě, který vlastně zažil Karla Jarolíma i v takové té první fázi, kdy tenkrát dělali ty tituly, že jo, a Ligu mistrů. On teda zlámal, že? Co dělal tiskový mluvčí Slávě, tak no, ani ten nesměl před ním žrát čokoládu třeba. To je prostě to přes... Ale to si myslím, že v klubu je OK, když seš vlastně nějakým způsobem... Ale ti svojí mluvčí, vole. Ty vole, tak jako ať mi to nežere před těma klukama. Hele, já ti řeknu takhle, my když jsme dělali Robinsonův ostrov, tak 100 metrů před těma lidma si nemohl, nebo v jejich okolí si nemohl si zapálit cokoliv žrát, protože ti cítili jak ohaři, jo, bez toho žrádla, když tam byli. A je to nějaká soudržnost, je to nějaký prostě jako něco. Takže to mi nevadí, jo, je to nějaká divnost, ale jako OK. Ale v tom klubu to funguje, ale v té repre mi to pro ty kluky nefungovalo moc. No. Letěl jsem s nároďákem, nevím kam už, ale bylo to právě v éře Karla Jarolíma a je pravidlo, že hráči sedějí v první polovině letadla a pak sedějí a sponzoři a novináři, že vlastně tým opouští to letadlo jako první. No a tak oni jako vystupovali a procházeli jsme tou příletovou halou a najednou se mezi náma objevil Tomáš Kalas, zastavil u stánku a tým už byl někde 10 minut před ním a on si u stánku koupil pizzu, ale to nebyla pizza jako italská pizza, to byla buchta jako prase, jo, a spořádali tam, aby to Karel neviděl. Úplně to kluci necítili. No nic, tak jo, tak Radku, nějaké tvoje slovo na závěr? Chceš se něčím vytasit ještě? No já děkuju za pozvání především, bylo to moc fajn. My děkujeme, bylo to obohacující. Mimochodem, tvůj příspěvek začínal největší posila za 5 let, to byla s otazníkem,
A jestli ano nebo ne, to se už v brzkých týdnech dozvíme. A vy si to pak můžete dodiskutovat s Podrym v redakci a my se samozřejmě pak vrátíme společně rádio k tomu, abychom ho takhle uprostřed měli. Dostane zleva, zprava facky, vysmějeme se mu, protože my budeme mít pravdu tentokrát. Kobra tým, vole! Tak jo, zatím hezký den. Mějte se, kluci, ahoj. Čau. Ahoj. Tak, to byl Radek. A bylo to fajn. A bylo to fajn. A na konci vzpomněl, co chtěl říct, což je velkolepý v rozhovoru. To si vždycky jakože si sedne. No a my to pojďme lehoučce zabalit. Máme nějakých 20 minut, takže ještě to jde. My jsme vlastně nakousli repre a tím musíme říct, že Patrik Schick po přestupu do Bayern Leverkusen, jestli pak víš, kde hraje next runde? Teď jsi mě zaskočil, nevím. Nevím. Nekoukal jsem se na rozpis Leverkusenu. Ale teďka měl pěknou šanci, tutovku proti Wolfsburgu. Mohl dávat góla na 1-0. No, mohl, ale nedal. Nicméně, ten hraje v sobotu proti Lipsku. Jo. Bylo to zajímavý utkání. Bylo to takový jako jednoduchý, mohl si stipnout a vyšlo by to. Nedá gól 1.27. Takhle nízko, jo? No 1.27 na to, že nešel bys, že nedá gól. Tak já hlavně nejsem nepřejícnej, to znamená, že bych si sázet na někoho, že jako se mu něco nepovede, když on to na těch gólech má postavený. Dá gól 3.2. Do toho bych taky nešel. Dá 2 a více gólů 11.2. Jakože víš, když dá jeden gól ze hry, tak pak se bude kopat pecka, tak ho tam asi pošleš, ne? Nebo ne? Nebejvá to zvykem u toho, když máš jeden gól, samozřejmě mohlo by se to stát, ale bejvá to zvykem spíš ve chvíli, kdy máš dva góly a jdeš si pro hat-trick. Tak to se dělává, že jo, to je takový jako tutovější. A ještě je zajímavá jedna věc z nabídky Tip Sportu. Dostaneš žlutou kartu 6.5. No. A on zase nedostává moc žlutý karty, ten Patrik Schick. To je strašně těžký u něj něco sázet. Jako. No ta přemotivovanost, víš, jakože chceš proti těm bývalým. To je pravda, navíc, to by mohlo zafungovat. Navíc ti slibovali, vole, že, že tě koupí. Tě koupěj, nasrat, vole, inkasovali všechny prachy, dal si za ně góly a pak tě poslali to Leverkusenu. Jo? A nakonec koupili Sorlota za to. No, do západního Německa tě poslali z východního. Možná, že to mu chtěli pomoct. No, tak uvidíme. Tak to jenom k Patriku Schickovi a docela zajímavý jako kurzy a příště si řekneme, co z toho vyšlo. A pojďme tedy naposledy do ligy. Bohemkáni doma, 1-4 a v tuhle tu chvíli ti chci říct, že Baník je před Bohemkou. To gratuluju. Na devátém místě. Před Klokany. Přeskočili jsme Klokany a to víš, že skočit dál než Klokan není jednoduchý. Ano, i v tom fotbale, že jo, teďka už. No. Takže tam se nám to trošičku, Titanic se potápí, Bárka jde ke dnu, ty vole, Ivane kamaráde. Ještě to tak asi nebude, ale no, jo, teď hraje v Budějovicích? Bohemka. Jo, hraje v Budějovicích. Teď bude konečně takový rozřazovací kolo, mi přijde, jo. Protože do téhle chvíli hráli jakože dost ty dobrý, jako se špatným a tak dále. A vlastně je neuvěřitelný, že Baník vyhrál jednou a je devátý, že jo. Je vlastně skoro v horní polovině tabulky, jo. No, přesně v půlce. Jo. V tuhle chvíli nám chybí 2 body na poháry, ti chci říct. Tak ono po čtvrtém kole by vám chybělo 15 bodů, nebo kolik, to je těžko. No, to jo, ale jakože zase prostě, aby nám chyběly 2 body na poháry na čtvrtý flag, po tom, co předvádíme, to je zajímavý. Tady ještě píše Karol Bédy, další kurz, že Sparta vyhraje titul je 4. Oplatí se to? Pamatuju si, dělával si kdysi takovej, já už si nepamatuju toho hráče, ale byl to bývalý hráč a
A to ještě bejvávali na Spartu kurzy, že vyhraje titul třeba 1-3 nebo 1-4, jako fakt strašně nízký. Něco jako dneska, když si chceš sadit na Bayern, že vyhraje německý titul, tak tam jsou ty kurzy podobně jako nízko. A já jsem se vždycky ptal, jako Hergo, ty sázíš na celý rok, ty prachy máš někde rok zastrčený a jako pak z nich vidíš jako takových pár šušňů, jako. A on vždycky říkal, ty ve která banka ti dá 30%, jako, jo, že... Jako docela dobrý argument na to měl. Takže kurz 4, tím chci říct, je bezvadný, ale ty doby, kdy se na Spartu sázelo, jakože vyhraje titul jako skoro na tutovku, tak ty jsou dost dlouho pryč, jo? Takže nevím, jestli to má smysl sázet na celoroční příležitost, která ti pak nevíde. Jako. No, jako bude to extra zajímavý, v každém případě... Co chci ještě ke Spartě říct je, že ať už prostě jim teď přálo štěstí s tou penaltou, tak ten, a ještě mi to někdo i vyprávěl, že Kuba Štáfek, že ten tým má v sobě po letech toho ducha. Jo? A Kuba mi strašně zaníceně vyprávěl, jak mají tu partu. Že všichni říkají, jo, to tady bylo naposledy, vole, přesně před těma 10 lety nebo kdy, a teď za sebou stojí ty mladí kluci, uznávají toho Bořka, je to dobrý mix a tak dál. A to prostě jde jakoby cítit. I když ten zápas nebyl bůhý jaký, byl to samozřejmě zatím jako asi nejhorší zápas té Sparty, aby to otáčeli se jako sakra nadřeli, ale furt si cítil, že to šlape, že ten řetěz je nahozený a že se jede. A samozřejmě na závěr ten Hložek, zase ta dlouhá přihrávka přesně do nohy, na trošku šťastnější zakončení Juliše, jo. Nebyla to úplně... To jo, ale ten kop do té brány už byl takový hodně jako naštěstěnou, ale to k tomu patří. Tak co chci říct, že opravdu z té Sparty jde najednou cítit síla a taková jako rozhodnost a taková jako uvěřitelnost. Jak strašně málo to v tom sportu vždycky je, že? Relativně málo, i když tohle nebylo málo, teda jako jo. Tohle bylo sakra dost a dlouhý čekání, ale cítíš to stejně, že ta Sparta najednou ten vibe je úplně jiný? Cítím to podobně a úplně chápu Kubu Štávka, co chce říct, no, to je pochopitelný, ale je tam pořád ještě jedna malá zranitelnost, nebo cítím tam tu zranitelnost a to je právě v tom Bořku Dočkalovi, protože tak, jak to poslouchám ze všech stran a vlastně to i říká ten Kuba Štávek, tak skutečně dneska je Bořek Dočkal téměř nepostradatelný pro Spartu. Jo? A ať už jako v tuhle chvíli i na hřišti, jemu to hrozně jde z mýho pohledu, jako vypadá i fotbalově dobře, což mě třeba osobně překvapuje a hrozně mu to přeju. Góly dává. Jo, jo. Fakt klobouk dolů před ním, jak se zvednul z toho dlouhého zranění, který v jeho věku je o to náročnější ustát a vylízat se z něho. Takže klobouk dolů před tím Bořkem, jak se z toho fakt jako dostal a dneska je opravdu výrazná tvář i po té fotbalové stránce Sparty. Je samozřejmě obrovský výrazná tvář v té kabině mezi těma hráčima, má jako v obrovskou pozici, možná až nezdravě obrovskou vůči trenérovi pozici, jo, tam jako má hodně silný slovo vůči němu údajně. A jako tím chci jenom říct, jo, že co by byla Sparta bez něj, jo, jak by to fungovalo nebo ne, víš, aby se vlastně třeba z jeho náhlý nepřítomnosti ten klub, nebo ne klub, ale to mužstvo, ten tým, aby se nesesypal, jo? Aby najednou to postrádání jeho nebylo až příliš velký, až příliš razantní. Jo? Protože on je skutečně v pozici, která je teďka nezastupitelná. Nedovedu si představit jedinýho hráče z toho kádru, který by dokázal ho zastoupit na 100%. Jo? No, to tom jsme se bavili už vlastně jako před sezonou. Samozřejmě jako nedat penaltu, to může kdokoliv jiný. To je jasný, vole, Božku, neválej se mi na tom hřišti, ale zatím mu to bez pochyby jde a hlavně, víš, jak to je, když nahodíš i ten zbytek, tak oni ho pak jako zastoupí, že když by to bylo na půl sezóny, tak to jo, ale že když by to bylo na 2-3 zápasy, tak oni jako, že za Božka, za Spartu, vole, a tohle, a to začne fungovat. 2-3 zápasy nejsou nic, jako jo, to by se asi nepoznalo a hlavně, jak říkáš, pokud se bude dařit vlastně furt vyhrávat, navazovat na to, tak ten tým utáhne i nějakou krátkou dobu bez toho opravdového lídra, téměř nepostradatelného. To určitě jo. Asi překvapivě Liberec nevyhrál, že jo? T-
Ty vole, no, jako překvapivě, ale třeba, hele, my jsme dělali i nějaký sázkařský typy, jako u nás v redakci, a vím, že kolega ten operoval jasný Liberec, říkám, ty vole, jasný, jako oni dali sice 4 góly Plzni, ale to není typický tým, který ti bude dávat jako nakládačky soupeřů, jo. To nejsou jako takový ranaři, prostě jako svalovci, oni mají výborný tým a budou pravděpodobně hrát nahoře, zatím si stojím dál, ale jako tohle stojím přesně hrozí, jo. Těsný zápas, vedeš o gól, ale prostě neudržíš to. Jo? Mě to až zase tak teda nepřekvapuje. Jako. Jablonec se probudil, teda Jablonec naopak, Boleslav se probudila, Jablonec úplně jakože týden v hajzlu, vypadnutí s Dunajskou, vy jste to jako hodně hejtovali ve vašem komentáři, že to nebylo o 5 minutách štěstí nebo kolika, ale že prostě to je otázka přestupové politiky a celkový skladby toho družstva. A pak porážka s poslední boulí, jednoznačná vlastně taková ta popohárová porážka, když si ztratil prostě takový ten důvod smát se celou sezónu. Jo. Ano. A klobouk dolů, že to Boleslav takhle zvládla, protože já jsem se na to schválně ptal i Dominika Maška po tom, co prdli těsně v té Plzni na Viktorce, tak po tom zápase, když byla tiskovka s ním, tak víš, jako to je takový, že ty si nadechneš díky docela nadějnému výkonu, ale máš furt tu nulu a říkáš si, no tak teď už ten příští zápas doma, to už prostě totálně musíme. No ale to je právě ta největší zrádnost toho momentu, kdy ty seš jako v tu chvíli strašně zranitelný, jo? Protože ty už fališ do toho zápasu s tím, že musíš, nezbytně musíš. Jo? A přijde navíc Jablonec, který není špatný, jo? Byť teda si prodělal takovou jako smrt nepříjemnou v té Dunajské. Jako, takže za to bych chtěl říct jako Boleslavi klobouk, že se vylízala z nejhoršího. To jí může strašně pomoct. Nakopnout jí to. Na druhou stranu tam Jablonec vypadá, že se to na ně může podepsat třeba na delší dobu. Ale mě, jestli si viděl ten zápas Dunajský, tak tam oni opravdu v 70. minutě chcípli. Jako. To, ty šli úplně pryč se svámi. Neviděl jsem to celý, kecal bych. Ještě jsem chtěl říct, že trošku pod naším radarem zatím lítá návrat Ládi Krejčího do Sparty, ale už tam jsou plusové body z toho, jakým způsobem hraje. Já si myslím, že jo. A já si myslím hlavně, že on to tady bude jako fotbalově zvládat. Teď on má jako fotbalovosti nebo talentu v sobě dost na to, aby tadyhle byl jedním z těch hlavních, jako jednou z těch hlavních osobností je celý tý ligy, nejen Sparty. Druhá věc je, kam to s ním jakoby posuneš dál. Jo? To je, ale může to být hráč, který ti rozhodně prostě v té situaci, v jaký Sparta byla, když tam do ní přicházel, když se do ní vracel, takže jí pomůže, to asi jo. Nemusí to být vždycky jakoby totální posun, ale může to být třeba někdo, kdo potom, když se dobře rozehraje, tak zavelí přesně v případě, kdyby si přišel do toho Bořka. Třeba jo. Ano. Azevedo v Baníku, ty. Kozel konečně asi jakože dal na žehnání fanoušků a taky už potřeboval vytáhnout zajíce z klobouku. A ten kluk mu udělal zápas, že jo? No, to je hezký příběh, viď? Odstavenej, vyřazenej. Nechtěnej. A teď najednou... teď tě vytáhne. Ty vole. No, jsme zvědaví, jak to bude pokračovat dál. Nicméně jako pořád, OK, vyhráli jsme 3-0 s Pardubkama, jo. Ale tak teďkom jakoby jásáme před pár měsícem, aby jsme jako říkali, co to je. Jasný. Takový Pardubky, ale nevím, no pořád ta hra byla taková, že bych neřekl, že jsme je jako smetli, jo. Že to byly takový góly, tam byla nějaká standardka, roh, vole, nic vypracovaného, nic jako přesvědčivě fotbalového. Jo. Pořád nevidím žádný soustažnosti, to je slovo, co používáte, to je strašný slovo. To já nevím, to já nepoužívám. Ty myslíš ty tak automatizmy? Ty vole, automatizmy. A to já taky nepoužívám teda. Jako to. Já myslel ty soustažný automatizmy, to nerozumíš. Je poměrně strašný. Tak to tam pořád nevidím, nic. To se můžeme bavit furt dokola. A já budu furt tvrdit dokola, že dokud ten tým opravdu nebude změněný dramatičtěji víc k obrazu Luboše Kozla, trenéra, tak to asi o moc jiný opravdu nebude, jo? Nebo velice složitě to bude jiný.
tak Luboš nás zatím neinformoval o tom, jak by chtěl, aby to bylo dramaticky změněný. A nevím, jestli může, nebo jestli se to hodí, nebo je jako... Zatím prostě, no, jakože samozřejmě pořád věříme, držíme. Tak takhle, teď jdeme do Teplic, vole, jo. Tak prostě to jsou povinný 3 body, jinak si už pojďme vážně prohovořit. To jo. Prohovořit. Promořit a prohovořit. Jako v Teplicích musí Baník prostě udělat 3 body, jestli v téhle sezóně se chceme bavit aspoň trošku o lehkém úsměvu na rtu. Myslím si to samý. Ale těžký, víš, jako, že tak jedeš na stadion týmu, který taky nutně potřebuje body, jo? Ne, tak oni tam mají toho rapera od té Lindy Bartošové. To je fakt, on zase nebude. No, ten vole zase někam, a vem tam ještě kámoše, vole. Udělej koncert v pátek, vem tam kámoše, my potřebujeme 3 body, neblázni, a ty potřebuješ prodat desky. Kučera? Kučera, Tomáš Kučera. Sympaťák, vole. Se mi líbilo, a teď zase, jako já ho neznám, jako, a v podstatě je to smutný, ne? Jakože já to úplně chápu. Podívej se, tady Radek si stěžoval, že VAR se mění 3x do půl roku. Nám změnili, vole, pravidla turnaje už 8x od té doby, co jsme začali prodávat lístky, prosím tě. Jo? V sobotu je turnaj, vole, dneska to změnili zase. Takže věř mi, že vím, co je to za bolest, když se tohle děje. A samozřejmě frajer hlásí na svém Twitteru, takže to hlásí veřejně. V tohle datum bude koncert. Budu mít křest. Je to pro mě samozřejmě důležitý. Na Slávy stejně prohrajem. Takže bych to rád odspíval, vole, když už tady mám nějakýho koníčka. A ten tým to neví. To mě právě šokovalo. A já jsem se na to právě ptal i na té tiskovce Stanislava Hejkala, trenéra, protože on říkal, že prostě, no právě to mě šokovalo, to jsem úplně doteďka šokovaný, já jsem to i dával normálně do toho, jako na web, jako a v novinách to snad bylo. On nejdřív prostě mluvil o celém tom případu, jak je prostě na ně nasranej, na Tomáše Kučeru, že prostě porušil interní pravidla, že se zachoval úplně strašně a tak dál, bude to mít nějaký konsekvence. A já pak říkám, pane Hejkale, je dost možný, že třeba ten kluk to věděl jako opravdu dlouho dopředu, protože to není úra akce z hodiny na hodinu, ale pojďme se sejít, já nevím, kde to měli, jestli v Lucerně nebo kde, nevím, to je jedno. Lucerně ale... asi ne. Ne, asi ne. Nemá, ale... to je jedno, ale to je přece, jak říkáš, jako je to dlouho známý a oni to opravdu, on opravdu říkal, že to nevěděli. Že no tak takhle. Dost často je prostě špatná komunikace uvnitř firmy, jo, to je pravda a tak to prostě jakoby je. Tak pojďme si spolu víc mluvit, kluci, vole, na těch stínadlech, jo. Mažná, vole, Lozňák, vole, tyhle ty, vole, Špendlíky, mluvte spolu na tom tréninku, ne? Říkejte si, co chce kdo dělat, vole. Teď je těžká doba. Ty to chápeš, mimochodem, jako? Co bys dělal, co? Jako už? Že to nevěděli? No, ne, jako jestli chápeš, že si vybral ten kluk takhle, jako, že šel na ten koncert. Jako. Hele, jako vlastně nějakým způsobem samozřejmě jo. Jo, protože kurva, kolikrát ti v životě, když seš kopačka, vychází deska. Máš tam lidi domluvený dlouho, vím, co to je organizovat něco. Oni mu to přeložili, asi tehdy ještě ten zápas nevěděl, že bude v pátek koncert a sobotu zápas. Jako vědělo se to docela dlouho, ale jestli se to vědělo už v době, kdy tohle to pořádal, to fakt neumím říct. Samozřejmě, že to měl změnit. O tom se nemusíme jako vůbec bavit. Speciálně v téhle době. Nebo že to měl řešit víc. Ale je to takový klukovský. No. Já nevím, kolik mu je let. Je to takový prostě... Jako... Docela zkušený už. Zkušený. Jo. No, tak to prostě strašně chtěl. No. Jo. Tak to tak chtěl. Jako, o něm se ví, že je to skutečně jeho nejen jako hobby a koníček, ale je to skutečně něco velmi niterního, co jako opravdu jako hluboce prožívá a fakt ho to strašně baví. A je to velká náplň jeho života. To se o něm jako ví. Asi víc než fotbal. No. No a to je právě ta otázka. Jestli ta priorita je dneska už ten rap, anebo to, ale za co dostává třeba teď si vymyslím 80-90 tisíc měsíčně v Teplicích. Jo. Ale prachy nejsou všechno. No nejsou, ale je logický, že ten klub má díky té smlouvě, na základě který tě platí, má na tebe nějaký páky a něco od tebe očekává nebo vyžaduje. No jasně. No, tak hlavně pak přijdeš. Takový Marcel Getzov má fantastický příběh. Máma. Tak potom, vole, přijde do toho kanclu a říká, hele, tak já už zítra nepřijdu, vole. Ano. Už toho měl plný zuby.
Jo, což je strašně jakoby zajímavý. My jsme teď kamarádi nějakou dobu a když to vypráví, tak si říkáš, úžasný. Že to je na jednu stranu úžasný, na jednu stranu neuvěřitelný, něco, co jsi nikdy neslyšel na takový úrovni, že by jako se mohlo přesně, stát, premiér. Protože ty střety těch světů vlastně jako probíhají. No, pojďme to rychle uzavřít, protože já musím mít taky nějakým způsobem asi trošku jako se věnovat hostům, budu tam tak v půl. Jo, no, tak 8. Já doufám, že v těch 7 právě, na když jsem to svolal. Takže rychlá typovačka a potom zajíc a tím se rozloučíme. Mladá, Boleslav Jablonec, to už jsme asi viděli, vole. Typuju 2-0. Já typuju 2-0, Boleslav taky. Budějce Bohemians. Budějce 2,57 Budějce, Bohemians 2,83. Remízka 3,31. Dal bych, zase v tom budu trošku plácat, motat, dal bych plus 2,5 gólu, padnou minimálně 3 góly a více. Padnou minimálně 3 góly a více, OK, v pořádku. Když se podívám na ten GURS, tak počet gólů v zápase na typači je, že více než 3? 3 a víc, to znamená 2,5 plus. 2,5 plus je... No, to je docela slušný, skoro dvojnásobek. No, yes, nice. Ale jinak asi, že za mě jako to je co? Remíza? Hele, oba potřebujou, oba nutně. A Budějky no. Možná trochu víc. OK. Karviná, Mladá Boleslav, tam já musím zůstat s Havířema, takže 2,47 na Havíře, protože hrajou už fakt dobře a někdy to dvojít musí. No, a je to velký souboj, Josefa Webra. No, je Karviná, 2,47, věř mi. Ty, já bych dal dvojku na tu Boleslav. Já myslím, že jim to strašně pomůže, tenhle staví hra, jako s tím Jabloncem. Hrozně. Neskušený frér. Teplice no, Ostrava, jasná 2, 2,31. Mám k tomu něco říkat, nebo... Řekni to. Ne, dám dvojku. Řekni si to. řekni, co si opravdu myslíš. Já bych dal plus góly. Zase. No, tak ne, věřím baníku v tomhle stavu. Plus opravdu. Půl gólu bys dal. 1-0. No, my jsme teď vystřelili několikrát na bránu, jo, ale ten zápas předtím jsme nevystřelili ani jednou. Já jsem si předtím stěžoval na 2 střely na bránu, vole. To bylo ještě, vole, sváteční, vole. To jsme byli v laufu. Teď to byla forma. A nevystřelili ani jednou, vole. No. Tak dáme dvojku, ať jako, jo. Ty vole, dobrá. To s tebou jak skupatý deky a ještě všichni cítíme, že nám trošku lžeš, nevadí. Ne. Takže na typáči 2,31 na Ostravu, Zlín, Olomouc, derby, Hanácky. Ty vole, no. To je zase taková jako dvojka, jako on ten Zlín hrál dobře na Spartě, docela na své možnosti, že jo, dobrá taktika, dodržovaná, vycházelo to dlouho. No jenom, že pak máš zápas, který vlastně musíš vyhrát, teď do plnejch to zase tolik neumíš. Ta Olomouc navíc je docela dobrá teďka, dobrý vstup do té sezóny. To se jim jako povedlo. Já bych dal se dvojku, já bych šel přes dvojky v tomhle kole. 3-0-3, těžká dvojka. Slavia Praha Slovácko. Ty je zase dvojka. Ne, jako, ten si ti lidi. No jako ano, ale on to jako umí tyhle zápasy dlouhodobě. A navíc Slavia bude po tomhle zápase, že jo, a před tím klíčovým v Dánsku. To může hrát roli. Třeba se to i může hrát roli, protože bude, a přesně tak, bude se točit sestavu, protože co si budeme, to je důležitější vyhrát asi příští týden. Než tohle určitě. Nutné 3 body se Slováckem, když se nebude dařit, tak se dají obětovat. Já tady dáme kříž, to je docela jako takový chlapský typ. Kříž se za 5,41, no, mimochodem. Ty vole, to je nabídka. Ne, oni vyhrajou, slavisti asi. Tam je ten rozdíl fakt velký, výkonnostní, když si to neposledou nějak. No. No, tak jo. Dobrý možná tip by byl, no. V tomhle tom konkrétním případě možná přesný výsledek, někdy bývá vypisováno i třeba víc přesných výsledků naraz, jo, že nesázíš jenom jeden, ale oni ti dají na výběr třeba 1-0, 2-0, jo, nebo něco takového, tak já bych 1-0 nebo 2-0 bych jako ve prospěch Slávie bych dal.
že to bude jako docela těsný, ale vyjde jim to. Mm-hmm. OK. A Jablonec Opava? Tyhle, no. Zmrzačený Jablonec, viď, za poslední týden. Možklivě. On ten se asi musí chytit a Radek Kováč říkal, doma musíme hrát líp, o venku nemluvil. venku už je mu to jedno. Přitom zvenku se vozejí ty plusový body, že jo, do tabulky pravdy. Ty vano. Koukal vždycky na tabulku pravdy, ne? Dneska to nevychází skoro. No, to je dobře, protože to je hrozný hovno. To není, to ti řekne opravdu, jak to ti ukáže, rozumíš? Pojď, jdeme typovat, já musím jít slavit. Jedna. Jablonec za 1,47. A ty Opáci nehrajou špatně, no, ale asi Jablonec. Ale nejsou efektivní. Pardubice, Liberec, tam končí ta pohádka Pardubic, to je Liberec, jasný, ty je přeběhají, vole, přeto... Asi jo, docela bych souhlasil s tebou. Jo, oni si odpočinou v tom Rumunsku. A za 2,19, podle mě nejhezčí kurz kola. To je dobrý. Liberec. Ano, přesně tak, výborně. Výborně stovit typ. Děkuji ti moc. Plzeň Zbrojovka, to už jsme si řekli, jednička nemá cenu sázet, tam jde jenom o příděl. Zbrojovka dá zase nějaký gól. Já bych sadil, že Zbrojovka dá gól a prohraje víc než dva. To je docela dobrý typ. O dva a víc. Jo, že dá Zbrojovka gól a docela dává, tak by mohla i teď. Plzeň není neomylná vzadu, že? To víme. Takže jo. No, Brojovka dá gol, to může být i dobrý kurz. Takže takhle. A Příbram Sparta se nehraje, to si asi můžeme škrtnout, ne? Je to stále ještě ve hře a prý spíš se hrát bude, podle mých dnešních informací. Jo. Pavel Horvát nastoupí s kýmkoliv tedy, tak v tom případě 1,2 na Spartu je těch oblíbených, kdo ti dá 20%, vole? Zkusil by handicap na Spartu. A to? 0-1 asi. Nebo jako 1-0 ve prospěch Příbramy na začátku, čili výhra Sparty minimálně o 2 góly. Jo. Mm-hmm. To se asi stane. No, tak to byl typáč s typáčem. To byl typáč s typáčem. A mimochodem ty poslední kurzy ti vyšly, víš, docela zase z minule. No, jako pár, jo, ale zase bych to nepřeceňoval. No, přesně tak. Zajíc. Komu dáme zajíce? Já jsem to měl vybraný a teď jsem to úplně zapomněl. Něco tam bylo strašně dobrýho. Vy jste všichni stejný z toho sportu. Vy máte paměť, ty vole, akvarijní ryby. Ty to vždycky vybavneš. Počkej. Já budu vědět. Dělej si poznámky, já si píšu všechno rukou. Tady jo. Zdeněk Ondrášek. To si zapomněl. Tady mi říká Pavel Horvát, ty vole, počkej. Jestli si neprosadíš Carlose, tak nejsi Baníkovic. Carlos Azevedo, no, jakože... Ale to je pravda, ale. Ale to jsem měl taky jako tip. Dáme Carlose Azeveda. Ten je jako opravdu za ten příběh, za to, že vytáhl vlastně Luboše Kozla z Brindy, řekněme si to takhle, že jo, pomohl mu. Byť Luboš ze začátku na něj byl ošklivej. Co? Dáme Carlose Azeveda? Jo, to je jako určitě. To je dobrý příběh. Je dobrá doba na to dát Carlosovi Azevedovi. Přesně tak, jo. I politicky, vole, se to hodí. A samozřejmě mě to pomůže v mém rodném městě, to je ještě poslední stadion, na který můžu, vole. Bez jakýkoliv obavy, že mě místní bafuňáři nebudou mít rádi. Takže já s tím úplně souhlasím. Kobra, vole, musí dát dva a více gólů hlavou, aby dostal ten zajíca, anebo musí posunout samozřejmě v těch pohárech, zkrátka udělat něco víc, než v úzovkách jen načutnout Klokana, vole, do kapsy. Jo? No, jako jo. Tam ještě počká, byť to byl teda nádherný gól, mi se moc líbilo. Byl. A jak to tak trkne tou palicí, krásný. Ale, Carlos, mamen, ty, mít, zajíc, který běhat z Ostrava. Černé to ještě, město. Kluku, ještě tam bydlej. Padík Ostrava poprvé, vole, zajíc. A Carlos. Ještě tam bydlej v té vile v Ostravě, tyhle ty kluci z Afriky. Nevím. A jeho Američané. Ještě mě nepozvali. Ale Carlosi, jestli mě pozveš, přinesu zajíca. Neboj se nic.
Nic, končíme. Pro dnešek je to vše. Řekli jsme si hodinu a půl, přetahujeme. Přátelé, bylo to opět fantastické. Zajít tady bude opět za týden, kdy už budeme vědět, jestli se nám penízky do ligy pohrnou, či nikoli věk. Ano. Případně budeme mít nikotinové náplasti. Ano, ano. Já budu ve středu asi teda v tom herningu, nebo haniku. Haniku, jak říkají Dánové. Hanik. No. Aha. Oni hrajou ve středu večer. Ano, ano. Já tak to ještě nebudeme vědět. No to nevadí, tak si zavoláme z Dánska, to bude fajn. Hmm? To vymyslíme, všechno vymyslíme. Tak jo, pro dnešek vše, díky, že to sledujete, připomínám, budeme rádi za sdílení, jak na YouTube, samozřejmě, tak na podcastových platformách. Mějte se hezky, tohle byl Honza Podroušek, mé jméno Ondřej Novotný a tohle byl Kudy běží zajít, čtvrté kolo ligy za námi nebo před námi, páté. Čau! Páté, čau!